Já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát jak poslat žádost na Vetlock. Samozřejmě vy si tady najdete, do firmy samozřejmě, jo, tady si najdete, musíte se přihlásit, což já přihlášený jsem, ale udělám to znova. Dáme yes, logout. Takže tady ještě vlastně vy si najdete firmu, nebo přihlásit, vlastně přihlásit se nemůžete. Nebo se přihlásíte, ano, mi to skočí přes Steam, tam potvrdíte, jakože přihlásit se a jsme ve Vetlogu. Tady si každopádně musíte nahoře stáhnout ten Logit klient. Když na to klikneme, tak si stáhnete 64 bit, samozřejmě direkty a potom tady ten Logit. Samozřejmě je potřeba si to hlídat, vždycky, když než započet, nebo jak započnete zakázku, tak se radši podívat. Když překliknu tady vpravo nahoře moje firma, tak jsem v Novos Logistik. Tady vidíte live, samozřejmě kdo jede teďka momentálně nikdo a tady máte žebříček SP jako single playerů. Já to mám teďka tři zakázky samozřejmě. Jo, tady vidíte vlastně zakázky, kdo odkaď kam je. Olomouc Logfield, jo, taková, to je úplně teďka jedno. Vy se najdete na Logistik a nevím jestli zrovna tady v tom, anebo když tady budete mít domů, Logit a měl by tam být ještě tady někde napravo Apply. Jo, jakože vlastně, když si najdete na tu firmu, ano, tak měl by být Apply tady na pravý straně ještě Apply, tak dáte Apply a potom musíte počkat, až vám vlastně z té vaší firmy vás přijmou do týmu nebo do té firmy a tím pádem pak jste jakoby už zaměstnancem té firmy. Takže pokud opět vám toto video bohužel nestačilo, nebo jste nepochopili, jaké Logit funguje. Vetlock, správně, abych to řekl dobře, protože Logit je aplikace, přes kterou se to spouští. No a samozřejmě, pokud vám tohleto stačilo, je to jedině dobře. Já tohleto můžu tady pozasínat, to jsem mohl nechat takhle zapnutý. Pište klidně komentáře samozřejmě a nebojte se vůbec zeptat, kdyby vám bylo něco nejasné. Jo? Tak jo, mějte se, díky moc za zhlédnutí, za lajky, komentáře i odběr. Ahoj.